Mohli byste, pánové, více k sobě, nevlezete se mi do kamery. Děkuji. Myslím, že můžete spustit. Tak dobrý den, vítáme vás zpátky v naší republice, pane Mičula. Jak se vám líbilo na vašich cestách? Dobrý den. Já bych chtěl říct, že jsem hrozně rád doma. Že jsem se fakt těšil domů na český pivo a na české jídlo. A povíte nám, jak se vám líbilo na vašich cestách? Za svými tolkami, přírodou a zimou jako takovou? No, cestoval jsem hodně, to je pravda. Ale nejvíc jsem se těšil na to český pivko a české jídlo. A co úspěchy? Zažil jste na svých cestách? Určitě jste musel zažít jisté úspěchy. Tak nejvíc se mi líbilo asi v Argentině. Argentina je krásná. Argentina je krásná země. A no... Nedá mi se nezeptat, jaká je úroveň zimních stadionů v Argentině? Drž pčula. Rejže to nic, to se střihne, můžem. Jasně, to stříhnete. No, já bych... Začni od toho jeho posledního vyjádření, jo? Já bych potřeboval to poslední otázka, Gaba. Jestli byste mi mohl zopakovat. Nedá mi se nezeptat, jak je na tom úroveň místních stadionů zimních v Argentině. Já to chtěl slyšet ještě jednou. Je velmi... Argentina je krásná, velmi. Argentina je krásná země. Mají tam spoustu akvaparků třeba. Přírodních, což je na tom úplně to nejlepší. Že jsem třeba poprvé viděl jako přírodní tobogán. Byl docela krutý. A je krásná Argentina. Ale nebyl jsem jenom tam, já jsem cestoval hodně. Teda. A vyřešili Argentiňané už své problémy s faraony? Já myslím, že v Argentině jako takové to je krásná země. To bych nevěřil, jak to je krásná. Ten tabák, co tam je. No. Co? A jaké země jste ještě navštívili? Tak nejvíc asi toho času, co jsem cestoval, jsem strávil v Argentině, protože mně se Argentina strašně líbila jako tou svojí přírodou a florou hlavně, převážně. A flora je tam taky více než bohatá, řekl bych, tak asi, no. Tak to je asi všechno, tolik kočovný hokejista Michal Mičola. Naschle.